Tak a teďka legraci stranou, pane Voskovče. A drazí přátelé u nás doma. Zdá se, že jak gestapo, tak německá propaganda začíná ztrácet hlavu. Po zastřelení Heydricha, což celý svět uvítal s netajenou radostí a netajeným obdivem pro hrdinství a organizaci českého odporu proti nácismu, gestapo ztratilo tvář, jak říkají Japonci. Ono je to napováženou, takhle před nosem Himmlerovým odstřelit Hitlerova miláčka jako Koroptev a nebejt schopnej nalézt útočníky v zemi, kde jednoho Čecha hlídají 2 Němci. Já se tomu Hitlerovi nedivím, že se na 2 dny zavřela, s nikým nemluví. Co víte, on se třeba bál, že třeba taky přijdou na něj, to nevíte. To nepřehánějte to, ono úplně stačí, že po 3 neděle gestapo hledalo, vraždilo, vypisovalo odměny a ani jeden zrádce se nenašel a ani stopy po střelcích. Nejlepším důkazem tohleto je, jaký zmatek a zděšení nastalo v gestapu. Nejlepším důkazem jsou Lidice, pane. Drazí přátelé, jméno Lidice se stalo nesmrtelným nejenom v srdci každého Čecha, ale také po celém světě. Tragédie Lidic stává se neodvratně tragédií Německa. Vztek, rozhořčení a touha po pomstě, kterou zpráva o lidické vraždě vyvolala po celém světě, je tak obrovská, že donutila i gestapo k odporné komedii o dopadení pachatelů v kostele. Na Lidice se nikdy nezapomene a Lidice nikdy nebudou odpuštěny. Jméno Lidice nikdy nebude vymazáno. To jméno běží kolem světa. Je napsáno krví v atlase každého svobodného člověka. Z každé mapy Evropy září nehasnoucím plamenem. A po Lidicích, po tomto tragickém omylu gestapa, přichází druhý omyl. Takzvané dopadení pachatelů. No tomu přece nevěří ani gestapo. 3 neděle uplynuly a gestapo nevypátralo nic. 3 neděle plné vraždění nevinných rukojmí. 20 milionů korun nepřimělo nikoho, aby zradil. A po celou tu dobu prej 2 muži se skovávali v kostele skoro za rohem od gestapa. A odměna prý byla vyplacena. Odměna za informace. Jo, Komu? Kde jsou jména a adresy těch, kteří dostali odměnu? Tedy jména neznám, ale adresa je asi gestapo. To stačí. Ne, meine lieben Gestapo-Genossen. Also dieser Trick ist fehlgegangen. Und diese Fallschirmjägerlegende, Herrgott, to je slovo, war ein vollkommener Durchfall. Um diesen großdeutschen Durchfall zu feiern, schlage ich vor, der wie das 1, 2, 3.